Dobrý den, dámy a pánové. Chtěli bychom vám představit náš projekt. První bych vám chtěla představit náš tým. Tohle je Libuše Procházková. Dobrý den. Štěpánka Vystavilová. Dobrý den. A já, Barbara Kuchinková. A naše pedagogické vedení je paní učitelka Jaroslava Horinová. Teď bych vám chtěla představit naši paní pamětnici, která se celým jménem jmenuje Helena Jircová. Narodila se 4.7.1952 v Praze. A zároveň je to moje babička. Už když jsem se do tohoto projektu přihlašovala, tak mě napadla právě ona, protože mi o tom vyprávěla, když jsem byla menší. Měla moc krásné dětství, hlavně protože ho prožila v Dubči, kde to měla moc ráda a měla tam moc kamarádů. Bohužel kolem sedmého roka svého života se museli odstěhovat kvůli častým potopám. Žili totiž u rybníka, jak můžete vidět, a to můžete vidět povodně. Teď se přesuneme do roku 1948, kdy vyrazila Helena Jircová se svou rodinou, se svým bratrem a rodiči na Slovensko do Vysokých Tater. Tam tedy jezdili autem, stanovali a muselo to být úplně úžasný. No ale chvíli poté, co se vrátili, nastala okupace. Každý večer tedy chodila k Dubči k rybníku a probírala to se svými kamarády, co se děje, hráli na kytaru, zpívali. A rozhodla se, že půjde se svou kamarádkou už domů, protože se snívalo. Tak tedy šli, ale šli do kopce a najednou viděli, jak se na ní řítí spousta obrněných vozů. Tak tedy utíkali nahoru, doprava do kopce a schovali se za mohutný sloup, který tam stál. A z jednoho z těch tanků na ní začali střílet. Naštěstí se nic nestalo a teď tady s náma naše paní pamětnice může být. A mohla nám to i povyprávět, za což děkujeme. Do tohle projektu jsme se vlastně dostali díky naší třídní učitelce, za co jí moc děkujeme. A s naší pamětnící se nám povídala moc dobře a dobře se s ní spolupracovalo. A jsme vlastně rádi, že se tady ten příběh bude šířit dál a že nezůstane zapomenutý, ale že se o něm dozvědí i naši vrstevníci. Já jsem hrozně ráda, že jsem se do tohoto projektu přihlásila, protože jsem získala spoustu nových zkušeností a mohla jsem sežít i zajímavý příběh. Já si myslím, že jsme se sešli skvělá parta, za což jsem moc ráda a jsem moc ráda, že můžeme vyprávět teď tento příběh. Taky jsem chtěla říct, že vlastně všechno nešlo tak jednoduše, jak se možná může zdát. Bylo taky spousta zádrhelů, například úplně na začátku jedna z nás omylem ztratila flešku, na které byl celý rozhovor. Naštěstí paní učitelka měla stále rozhovor u sebe v počítači, takže jsme sehnali novou flešku, nahráli to znova. Mohli jsme tady už konečně stříhat doma, což byl taky problém, protože nám bohužel soubor nešel otevřít ve stříhacím programu, což jsme později naštěstí zjistili, že bylo kvůli tomu, že jsme měli moc velký soubor, kvůli kvalitě videa, což jsme naštěstí na stříhacím workshopu upravili a pán nám to spravil a mohli jsme zase stříhat, což šlo tady taky špatně, protože jsme měli hodně málo času, protože jsme měli čas jenom jednou za čas a špatně jsme se vlastně shodli na čase. Naštěstí jsme všechno nakonec stihli a zvládli a můžeme tady teď být a prezentovat náš hotový projekt. A ještě jedno moudro, které nám vlastně zkázala naše pamětnice, vlastně vám všem. To bych vám přála teď. Krásný život bez války a abyste se radovali ze života, protože je krátkej. Děkujeme za pozornost, na shledanou.